Musím se přiznat, že mi to po té předchozí přednášce trochu žinantní, protože já tady budu filozofovat a to, co tady zaznělo předtím, mi přišlo extrémně důležitý. Tak jenom abych odvětral své emoce. Já jsem Martin, chtěl bych poděkovat KPZ, že to tady organizují a chtěl bych jim poděkovat za veškerou péči a energii, kterou do tohle eventu vložili. Považuji to za velmi důležité a pojďme se podívat společně na to téma. Hodně přemýšlím poslední dobou o antropocentrismu a vůbec o tom, co to znamená být člověk a být zvíře. Ty moje otázky se ještě znásobily po tom, co jsme adoptovali s přítelkyní pejska. A začínám si velmi intenzivně uvědomovat, že ta koncepce antropocentrismu, ve které teď žijem, tedy že člověk je středem zákonu, středem kultury, středem uspokojování jakoby veškerých potřeb naší civilizace, je do velké míry destruktivní a toxický. A hodně jakoby přemýšlím nad tím, jak na to reagovat. Samozřejmě velmi po ruce máme to řešení, jaké má veganská filozofie nebo o veganství obecně, a to sice, že lidé jsou taky zvířata a že bychom se na ně tak měli dívat. Já pracuji jako kritický pedagog, my pracujeme s koncepcí Paula Freireho, což pro mě v praxi znamená, že hodně přemýšlím nad mocí, hodně přemýšlím nad tím, jak je koncipovaná politika a hodně přemýšlím nad tím, jak by se mohly lidské i mimolidské bytosti emancipovat. A tady se asi musím znovu vrátit k té otázce, kterou vidíte před sebou. On ten termín zvíře je totiž do velké míry problematický. A nebo i termín člověk. Když se podíváme vlastně jakoby na nějakou jakoby historii lidství a co to znamená být člověk, tak zjistíme, že jakoby v určité fázi lidské historie byl člověk zejména jakoby muž, který měl nějaký jakoby majetek a vedl nějakou domácnost a pod ním byli prostě otroci, ženy a potom jakoby domácí zvěře, potom další maličtí tvorové. A za tu dobu lidské historie my jsme tu kategorii člověka jakoby otvírali i jakoby nebílým lidem, že jo, zrušili jsme otroctví do nějaké míry, a otevřeli jsme tu kategorii lidství i ženám. A zdá se, že ta kategorie zvíře je spíše politickou kategorií, je něco, kde není žádná moc, není tam žádný dohled zákonů do nějaké míry. Takže já nemám v sobě tu otázku úplně vyřešenou, ale možná najdeme tady tu odpověď společně. Důležité je i si klást ty otázky. Samozřejmě, pokud se rozhodneme rozbít antropocentrismus, což teď společně za chvíli uděláme, tak to zároveň přináší i pozastavení se nad tím, jak vlastně vůbec uvažujeme nad světem, protože ten antropocentrismus, člověk, zvíře, které jíme, které nejíme, je postaven na binárním myšlení naší západní kultury. To znamená, že my opravdu máme rádi rozdělené ty celkové kategorie na ty dvě možnosti, muž, žena, černá, bílá, pravda, lež, ale ve skutečnosti ten život, ta příroda i ty ekosystémy jsou mnohem barevnější a není na tom jakoby nic binárního, než jsou tam jenom dvě možnosti. Tak možná i nad tím tak to zkusme přemýšlet, zkusme přijmout existenci paradoxu, že i dvě věci můžou být platné a můžou být vedle sebe. Než se ještě do toho ohledání pustíme, tak tady na fotce je Kanzi, s kterým dělali pokusy ohledně slov. Kanzi je schopný řešit poměrně komplexní úkoly. Je to šimpanz bonobo, ale celý život byl držen v zajetí a jeho komunikační schopnosti odpovídají tak pětiletému dítěti.
Já jsem si teď vědom, že různý jakoby příklad informace, s kterým, nad kterými teď můžeme společně přemýšlet, jsou zároveň vykoupeny prostě utrpením zvířat, na kterých se dělaly pokusy. A jenom bych asi chtěl říct, že s tím, jakoby že s tím hluboce nesouhlasím a myslím si, že všechna zvířata by měly žít mimo klci. O to více zvířata, která mají evidentně k člověku nesmírně blízko. Čili tady ta otázka, jestli je kanzi člověk, tu si můžete položit sami. Pro mě, pokud přemýšlíme nad tím, jestli vůbec zvířata mají nějakou kulturu, anebo jestli jsou lidmi, tak je asi důležitá taková ta kategorie já, moje vlastní identita, uvědomování si svojí vlastní existence. Je to něco, co jsme, nebo co výhradně v naší kultuře se snažíme vyhrazovat jenom lidem, že to, ta zvířata přece o sobě neví, necítí žádnou bolest, že jo, proto je jíme. Nicméně západní věda přišla s testem, který se jmenuje zrcadlový test, nebo v angličtině the mark test. Je to docela jednoduché. Vezmou zvíře, udělají mu prostě nějakou šmouhu nebo nalepí mu nějakou nálepku na obličej, postaví to zvíře před zrcadlo a pokud je schopno si tuhle skvrnu nebo tuhle nálepku odstranit, tak je vědou považované za zvíře, které je si vědomo samo sebe. Tímhle testem prošli třeba šimpanzi, samozřejmě sloni, ale tímhle testem jsou taky schopni projít prasata a tímhle testem jsou schopni projít i ptáci, krkavcovití ptáci, prostě havrani, vrány a tak dále. Což pro mě je takový pro mě je to taková jakoby směrovka v tom mém uvažování, jestli člověk je zvíře nebo zvířata jsou lidmi, protože uvědomovat si sám sebe je nějakým způsobem jakoby zkušenost, která jakoby je nám lidem jakoby velmi blízká a je to něco, k čemu se jakoby můžeme vztáhnout. Já si uvědomuju, že to moje přemýšlení může být jakoby paradoxní, protože jak já jako člověk můžu víc toho přemýšlení mimo člověka. Nicméně možná bychom se i mohli společně podívat na to, jak je vůbec možné, že takhle jsme nad tím schopni uvažovat a zkoumat to. My totiž jako lidi máme něco, čemu se říká zrcadlové neurony a je to jakoby část mozku, která je schopna simulovat a nacítit se na prožívání jiných lidí a jiných bytostí. Je to něco, co nám třeba evolučně umožnilo zvířata lovit, ale teď paradoxně to může být schopnost, která by nám mohla pomoci zvířata poličtit. Pro mě, nebo takhle, když jsem si připravoval tuhle přednášku, tak jsem Jakubovi Macejovi navrhoval, že by se to mohlo jmenovat spiritualita zvířat, ale on mi řekl, že je to moc ezo a že to nemám dělat. Když jsem vedl třeba diskuse s křesťany a s křesťankami o tom, jaký je rozdíl mezi člověkem a zvířetem, tak jeden z těch hlavních argumentů, který jsem slyšel, no ale lidi mají přece spiritualitu, věří v Boha, jsou schopni oplakat mrtvé a jsou si vědomi nějaké jakoby smrti. A to ve mně samozřejmě vyvolalo jakoby velkou otázku, protože to je jakoby velký kulturní fenomén, je to něco, co teda jakoby spousta lidí si představuje, že vyhrazeno jenom lidem. Ale zároveň, když se podíváme na ten zrcadlový test, tak prostě spousta zvířat tím testem projde, jestli vědomo samo sebe a logicky se pak nabízí otázka, jestli jsou si teda vědomi i svojí smrti a smrti druhých a pokud jsou si vědomi, co se potom děje v těchto společenstvích zvířat. Fascinující jsou třeba pohřební rituály šimpanzů. Jsou schopni několik měsíců v podstatě jakoby být ve smutku s tím zemřelým šimpanzem a jakoby je zcela zjevné, že
u toho mrtvého šimpanze dva nebo tři drží stráž asi, aby ho nesnědla nějaká divá zvěř nebo nějaký mrchožrouti. A má to jakoby pro mě jakoby určitou jakoby podobnost s tím, co dělají lidé. Co se třeba týče psů, s kterýma spousta z nás žije, tak i u psů byly jakoby pozorovány pohřební rituály. Tohle je třeba maminka, která pohřbívá mrtvé štěňátko a v podstatě mu udělala hrob, zakopala ho a oplakala ho takovýmhle způsobem. Bylo to v parku v takové jakoby ohrazené části u fontány a mně osobně to přijde jakoby fascinující projev. Mimochodem spousta psů, zejména těch jakoby inteligentnějších, je schopno projít zrcadlovým testem. A když jsme tam měli jakoby ty fotky jakoby zvířat, které jsou schopni projít zrcadlovým testem, byly tam i sloni. Sloni nejenom, že mají pohřební rituály a loučí se se svými zemřelými, ale vrací se na místo, kde zemřeli důležití členové jejich společenství. A tohle jsou zrovna ostatky slonice, která byla lídrní té skupiny slonů. A oni se na výročí její smrti pravidelně na to místo vrací. A můžeme se sami sebe ptát, co se tam odehrává. Možná vzpomínají, možná společně sdílí smutek. Ale každopádně je to nějaký jakoby fenomén, který jsme zvykli spíš jakoby připisovat lidem. My máme dušičky, kdy jakoby ve stejný čas roku společně vzpomínáme na naše zemřelé. A zároveň je to něco, co dělají i sloni. Je pak pro mě jakoby otázkou, jestli s takovými jakoby projevy chování a s takovouhle zcela zjevně jakoby vyspělou inteligencí a kulturou je vůbec jakoby legitimní se bavit o slonech jako o zvířatech. Další jakoby podobné jakoby projevy, které by se daly srovnat s pohřebními rituály, což oplakávání mrtvých, byly pozorovány u divokých prasat, čili prase jako je to typicky to hospodářské zvíře, které prostě jakoby zabijíme, jíme, myslím si, že špinavé a hloupé, a ono nejenom, že je schopno projít tím zrcadlovým testem, ale navíc ještě je schopno vnímat smrt a je schopno i oplakávat své blízké. Což je pro mě jakoby naprosto fascinující. A podobně je to i s havranovitýma. Tam těch pozorování je opravdu hodně. A tam celé jakoby skupiny těch ptáků jsou schopny držet stráž u toho jednoho, u té jedné zemřelé vrány. Já jsem osobně tohle jednou pozoroval na Kraví hoře a jakoby je možný být tohodle svědkem i v Brně, když máte štěstí. No, tak to jsou takové ty obligátní projevy. Jsou zvířata, která projdou zrcadlovým testem, jsou zvířata, která jsou schopna smutnit nad zemřelými, ale pak jsou projevy, nad kterými zůstává rozum stát, jsou to nějaké jakoby projevy, které jsme pozorovali a moc nevíme, jak si je vyložit. Třeba tohle je z pozorování šimpanzů. Je to chování, které dělala jedna konkrétní skupina šimpanzů. V podstatě jde o to, že ta skupina šimpanzů si našla strom, okolí toho stromu vyčistila. Ten strom byl většinou vykotlaný nebo dutý. A vždycky se k tomu stromu přiblížila jedna opice, zakřičela a hodila do toho stromu kámen. Nicméně ty stlupy, když se jakoby zvětšují, tak se jakoby dělí a vzniká jakoby víc skupin. A tohle chování s tím, jak vzniklo víc skupin, se zároveň začalo šířit. Takže najednou začalo být jako v okolí té tlupy víc a v okolí těch tlup víc a víc stromů, které byly prostě naplněné kameny a mohli jste pozorovat takovéhle úkazy. Co to znamená? To samozřejmě nikdo z jistotou neví, protože šimpanzům do hlavy nevidíme, ale čas etologů spekulovala, že by se mohlo jednat o nějaké jakoby rituální projevy připomínající spiritualitu.
část betologů to zhodila s tím, že se jedná prostě o nějakou jakoby hru a že jakoby nad tím není potřeba nějak jakoby hluboce přemýšlet, ale za mě to jakoby splňuje jakoby jeden aspekt, který připisujeme jakoby hlavně lidem, a to je prostě jakoby nějaký jakoby abstraktní přemýšlení a nějaká jakoby abstraktní kultura. Jakoby tohle, kdyby udělal nějaký jakoby umělec, nazval to land artem, tak by za to nejspíš dostal i na favu nějakou známku. Možná i nějakou dobrou, třeba Bčko. Je to jakoby něco, co jsme jakoby zvykli jakoby číst a kódovat jakoby spíš u lidí než u zvířat, a přesto se to děje. Takže možná jsou šimpanzi taky lidi. Nicméně já jsem si vědom, že všechny tyhle testy a všechny tyhle pozorování jsou velmi limitované tím, že jsme schopni se nějakým způsobem stáhnout zejména k savcům a ke zvířatům, které jsou nějak schopny se vidět v zrcadle a nějak jakoby operovat z nástroji. Takže jakoby je snadné vidět prostě to lidství prostě v těch jakoby prasatech a hlavně v těch šimpanzech a slonech nebo v těch havranech. No ale pak jsou tady prostě projevy extrémně vyspělé inteligence třeba u chobotnic. A jakoby, jak uděláte s chobotnicí ve vodě zrcadlový test, to nevím. Je to hodně jakoby náročné. Ale zároveň jakoby chobotnice při řešení problémů ve chvíli, kdy se mají dostat z nějaké jakoby nádoby nebo dostat jídlo z nějaké nádoby, tak ta naše pozorování jsou jakoby zjevná, oni mají jakoby nesmírné jakoby množství jakoby té inteligenční kapacity a jsou schopni řešit poměrně jakoby komplexní problémy, jako je třeba odšroubování toho víčka, nebo jsou schopni jakoby prohledávat prostor a tak. A zároveň jsou to opět jakoby typicky zvířata, která prostě jakoby zabijíme a jíme, a přitom jakoby z toho pozorování vykazují velké množství inteligence. Což je možná jakoby i taky na zamyšlenou, ta naše jakoby západní věda je schopna dělat nějaké pozorování, nějaké testování zvířat, ale je prostě jakoby taky velmi antropocentricky omezená, a je velmi pravděpodobné, že jsou i další zvířata, které mají nějaké kulturní projevy, nějaký jakoby způsob jazyka nebo i nějakou vysokou inteligenci, a my asi z naší omezeností nebudeme schopni to nikdy otestovat nebo to nějakým způsobem prokázat. To je podle mě třeba případ těch chobotnic. No a pak jsou jakoby pro mě úplně jakoby fascinující projevy chování u zvířat, o kterých si myslíme, že jsou jakoby velmi jakoby hloupé a nějakým způsobem nedokonalé, což je třeba hmyz. A nicméně už existují jakoby prokázané pozorování mravenců. No, takhle, teď jsem se to trochu zamotal. Mravenci jsou schopni vzdorovat svému zotročení, protože část jakoby mravenců, zejména těch jakoby velkých červených lesních, krade vajíčka jakoby jiným mravencům a vytváří si pak otroky ve svém mraveništi, a ty cizí mravence z cizích mravenišť udržuje v chemickém otroctví. Oni prostě, ať chtějí nebo nechtějí, musí reagovat na chemické povely a pak prostě pro to mraveniště pracují. Nicméně bylo pozorováno, že tito zotročení mravenci udržovaní v chemickém otroctví vzdorují a jsou schopni jakoby sabotáží, jsou schopni jakoby blokovat cesty, jsou schopni jakoby nepracovat, což je jakoby pro mě jakoby neuvěřitelný jakoby projev vysoké inteligence a abstraktního myšlení a dokonce jakoby uvědomění si svojí jakoby mocenské pozice, kdy vím, že jsem zotročen a vzdoruju tomu. Což je třeba chování, které bychom připsali lidem, a to ještě těm odvážnějším, že? Kolik lidí tady v sále je třeba v odborech. Jo, takovej mravenec nad tím moc nerozmýšlí. No a pak, a to je možná i do nějaké míry, může to být kontroverzní myšlenka zde na Veganfestu, ale existují i měření a pozorování chování rostlin
v kontextu mycelia. Mycelium je ta méně viditelná část těl hub, asi teď pod každou vaší nohou, tady pod touhle budovou je třeba nějakých 438 kilometrů tady těchto vláken hub a oni jsou všechny dohromady propojeny a vytváří něco v té půdě, čemu se říká mycelium. A to naše pozorování měření mycelia je v rámci vědy naprosto fascinující, protože to mycelium slouží jako by komunikační síť pro rostliny a stromy a zároveň funguje i jako síť pro distribuci živin. A co je naprosto jakoby fascinující, je to, že bylo zjištěno, že stromy, nejenom, že jsou jakoby schopny zjistit, že v tom myceliu jsou k ním připojeny a jsou schopni komunikovat se stromy stejného druhu, ale dokonce ty velké vzrostlé stromy jsou schopny dodávat a pomáhat živiny menším stromům stejného druhu a v podstatě o ně pečovat, což je jakoby pro mě jakoby do nějaký míry projev nějak jakoby solidarity a nebojím se to slovo říct, lásky. A jsou to přitom životní formy, které ani spíš nepovažujeme za bytosti a považujeme spíš za něco neinteligentního a přesto vykazují jakoby projevy chování, které považujeme spíš za abstraktní a nějaké jakoby projevy solidarity často jakoby připisujeme hlavně lidem. Typicky, když je někdo nesolidární a psychopatický, tak naopak dostává ty nálepky, jako že je bestiální nebo že je zvíře. Přitom se zdá, že tady tohoto solidárního chování jsou naopak schopny už i stromy ve spolupráci s houbami, což jsou organismy, které jsou od nás jako evolučně jakoby nesmírně vzdálené. Já už se pomalu blížím k závěru. Nemám teď nějaký jakoby úplně eye-opening moment, mám spíš nějaký návrhy. Chtěl bych vám navrhnout, jestli byste nemohli přemýšlet nebo se i společně pobavit o tom, co pro vás kategorie zvíře a člověk znamená, kde člověk končí a začíná. A zároveň mám návrh, abychom to slovo člověk, lidství a celou tu skupinu otevřeli co nejvíce živým formám, co nejvíce bytostem a přiznali lidství nejenom zvířatům, nejenom i hmyzu, ale možná do nějaké míry i stromům a houbám. Já totiž věřím, že ve chvíli, kdy toto uděláme, tak budeme schopni na té institucionální úrovni efektivněji vymáhat ochranu těchto životních forem. Což kdyby se nám povedlo a kdybychom s tímhle poselstvím odcházeli z tohoto setkání, tak by to bylo super. Zároveň asi jsem teď na konci, tak bych mohl otevřít prostor pro dotazy. Zároveň bych vám chtěl říct, že jsem prostě kritický pedagog a ne etolog, takže asi nevím všechno, ale třeba někdo jiný v sále bude vidět odpověď, tak zkuste se zeptat a zkusíme společně tu odpověď najít. Já si dovolím položit první dotaz. Mě zaujalo to, že jsi zmínil tu hranici, kde vlastně člověk končí a začíná zvíře. Já teda se musím přiznat, že čím víc o tom přemýšlím, tak tím víc tu hranici vnímám jako neostrou. Zajímalo by mě, jestli ty to máš nějakým způsobem definovaný, jestli, abys prostě popsal, jak to vnímáš ty. Protože já osobně to vnímám tak, že vlastně ta hranice je dost nekonkrétní, taková těžko určitelná. Tak jak to vidíš ty? Já jsem se teď nedávno díval na video vědce, který jakoby právě seriózně zkoumá to mycelium a jako je to prostě pan vědec a najednou prostě v tom videu, v tom rozhovoru řekl pro mě jako velmi kontroverzní myšlenku a to sice, že on je přesvědčený, že ta planeta je živá a že přemýšlí a že to mycelium by mohlo být jakoby právě to, co jakoby hledáme jako ten důkaz toho přemýšlení, protože ty vlákna a ten způsob propojení je mnohem komplikovanější, než je náš lidský mozek. Takže možná
I to, jakým způsobem přemýšlíme nad existenci bytostí, je zasažen nějakým jakoby naším západním přemýšlením o oddělenosti. No, jak nad tím přemýšlíme? No, pro mě asi je tohle do nějaké míry jakoby odpověď na to moje přemýšlení. Já si totiž myslím, že člověk nebo bytost jsou jakoby všechny živé formy, které existují v ekosystémech a zasluhují si stejnou ochranu jako člověk. Možná je to kontroverzní, ale nejenom zvířata, ale prostě všechny živé formy. Já nevím, jestli to víte, ale já bych se vás chtěl zeptat, jak ty slonové můžou poznat datum, kdy vlastně ta slonice umřela. Já nevím, ale je to fascinující, ne? Je to hustý. Kdyby ses mě teď zeptal, jak je dneska datum, já ti to neřeknu. Tuším, že je podzim, listopad. Ale nevymáčkal bych ze sebe den. Vím, že je sobota, ale to, že zvířata, která nemají přístup k technologiím, k písmu, k zaznamenávání, jsou schopné jakoby odhadnout, kdy zhruba se stala smrt blízko, je naprosto fascinující. A ukazuje to, že možná ve vnímání času jsou mnohem inteligentnější než my. A ještě mám jednu otázku. Jestli aj ten zrcadlový test, nebo co to bylo, aby s tím prošel, jestli s tím prošel i pes. Jo. Třeba labradoři jsou tím schopni projít, nebo husky psy, ale pak takový ty, některý druhý těch malých psů tím neprošli, no, tak... možná... Jo, ano, je to, na jednu stranu je to vtipný, ale možná to jakoby přináší tu otázku, jakoby proč vůbec ty psy šlechtíme, když jim to pak nejenom přináší fyzické utrpení, ale nejspíš i nějakého jakoby mentálně, inteligenčně jdou dolů prostě, tak no, snad nikoho nenaštvu, kdo šlechtí psy. No tak my máme labradora, to je dobrý. Super. Tak děkuji. Dobrý večer, já bych chtěl moc poděkovat za tady velice zajímavou přednášku a chtěl bych jenom říct, že mě to potvrzuje, jak kdyby to, co vnímám já sám delší dobu, že ty zvířata mají v sobě daleko víc lidství, když to řeknu vašima slovama, než některý lidi, protože v poslední době to jáčkovství se rozvíjí úplně šíleným jako způsobem. A to u zvířat není vidět, že jo? Ty koukají kolem sebe a vnímají ty ostatní. Díky za to, to je skvělý postřeh. Existuje jedna pedagožka, jmenuje se Vanessa Andreotti a ona spolupracuje jakoby se západními vědci, tak s vědci, kteří pocházejí z původních národů Ameriky. A jakoby jedno zjištění, s kterým jakoby přišli, je to, že náš západní způsob života nás naprosto jakoby drsným jakoby způsobem odděluje od života a od toho spojení s přírodou a od spojení toho být sami sebou. Já vím, že jsou to takový hodně abstraktní a ezotermíny, ale to je tím, že my to fakt jakoby neskoumáme, vůbec o tom nebavíme, protože v těch sračkách žijem. Možná, že to, co nazýváme jakoby lidstvím, to, co je pro nás jakoby ta solidarita, láska, vzájemnost, budování nějakého společenství, tak právě ten náš západní způsob života nám bere a možná ho mají i třeba takový blbý houby mnohem víc, než třeba někdo, kdo bydlí na České. Ahoj. Já tě slyším. Já bych se vrátila jako k tomu testování, jestli si nemyslíš, že to je zase takový hodně jako antropocentrický pohled, že vlastně my testujeme ty zvířata a zjišťujeme, jestli projdou vlastně nějakým zrcadlovým testem nebo ne. Přitom sám si zmiňoval vlastně třeba ty mravenci jsou hodně jako inteligentní
a vlastně, že posuzujeme jako na základě takových prostě testů, až potom řekneme, hele jo, tohle zvíře je prostě chytrý a to si zaslouží jako nějakou naši ochranu. Přitom je spoustu zvířat, kterým tím neprojde, ale přitom jako jsou taky chytrý. Třeba kočky se ti jako úplně vykašlou na takovýhle testy, jo, ale prostě obecně víme, že jsou chytrý. Tak jestli jako... Jestli vůbec to testování, tak tě zvíře něčemu vůbec pomůže, nebo jestli to prohlubuje naopak jako i ten spíšismus? Díky za otázku, já na to odpověď nemám. Je to prostě paradox. My, abychom zjistili, že zvířata možná jsou taky lidi, tak je prostě naším dost zvráceným způsobem zkoumáme a testujeme. A je to prostě jakoby paradox, který nevím, jestli jsme schopni už vůbec v tomhle stádiu našeho přemýšlení prolomit. Ale jakoby možná na to mají odpověď národy, které žijou mimo západní způsob života. A ty právě často říkají, jo, tak možná jakoby to, o čem jsme se tady celou dobu bavili, byl jakoby antropocentrismus a nějaký jako snaha ho zrušit a teď to, o čem mluvím, je do nějaké míry kolonialismus a teď jako možná nějaká moje snaha nahlédnout nějakou cestu, jak ho zrušit, tak oni říkají, že to, jakým způsobem se díváme na zvířata a na přírodu, že je velmi jakoby omezené, že se na to snažíme dívat rozumem a rozumovým poznáním, zatímco oni do toho, jak oni říkají, jakoby vstupují srdcem. Jako s nějakýma emocema, s nějakým jakoby soucitem, dejme tomu. Nebo možná s nějakým způsobem poznání, o který jsme my tady prostě v tom betonu přišli, co já vím. Já jsem nikdy jinde než ve městě nežil. Ale jo, možná je to druhistický, je to spíš istický, je takhle testovat, ale možná to, jak to řešit, je možná opustit náš západní způsob života a to, jakým způsobem nakládáme s přírodou a se zvířaty a třeba budeme schopni najít jiné způsoby poznání a jiné způsoby spojení se s mimolidskými bytostmi. No, protože jste mluvil i o tom duchovnu, jinak bych si vůbec netroufla tohle zeptat někde, ale zabýval jste se někdy otázkou duše, jak třeba různé ty kultury říkají, zvířata duši nemají a druzí zase říkají jasně, že o hinduisté, že může z člověka být zvíře a naopak, tak jestli na to máte nějaký názor? To je teologická otázka, existence duše, je to hodně náročná otázka. Ve Starém zákoně v knize Kazatel je takové jakoby podobenství, kde se muž ptá, a kdo ví, jestli duch zvířat končí pod zemí nebo odchází do nebe, protože my žijeme a trpíme úplně stejně jako zvířata. Prach si a v prach se obrátíš. Tak možná i to jakoby rozpoznání toho našeho utrpení, že je jakoby velmi podobné tomu, co se děje zvířatům, možná to nám napovídá, že bychom mohli i sdílet nějaké hlubší vnitřní prožívání s mimolidskými zvířaty, ale já odpověď na to nemám, protože, nebo jakoby já teda věřící jsem, myslím si, že spíš zvířata mají duši, jo, ale tady je ten problém, že ve chvíli, kdy tohle říkám, je to o nějaké jakoby důvěře, je to o nějakém jakoby vnímání, který už jakoby přesahuje nějaký jakoby rámec racionálního uvažování, dejme tomu, a jsem si jistý, nebo jsem si vědomý toho, na jakých jakoby hrozně vratkých nohách to stojí. A zároveň samozřejmě koncept duše je hluboce jakoby antropocentrická záležitost, tak nevím, no. Ale možná ten starý zákon, ten judaismus do nějaké míry má v sobě nějakou jakoby hlubokou moudrost, protože ten spojuje krev s duší a moc nerozlišuje něco mimohmotného a hmotného. Tak možná je tohle ta odpověď, zkoušet, pokud nás to duchovno zajímá, zkoušet jakoby zase překonat tu binaritu, o které jsem mluvil, jakoby
možná, že neexistuje hmotná duchovní, možná je potřeba ten paradox překonat, stejně jak asi možná neexistuje člověk a zvíře. Máme čas, tak klidně se ptejte, jestli. OK, tak Martine, asi končíš. Tak díky za pozornost a díky za skvělé otázky. Jsem rád, že jste přišli a věnovali tomu čas. A prosím vás, podpořte KPZ a i organizace a projekty, které tady byly přede mnou. Díky moc.